Yippee-yay, there'll be no wedding bells for today. I got spurs that jingle, jangle, jingle. Jingle, jangle. As I go riding merrily along. Jingle, jangle. And they sing, oh, ain't you glad you're single? Jingle, jangle. And that song ain't so very far from wrong. Jingle, jangle. Oh, Lily Bell. Oh, Lily Bell. Oh, Lily Bell. Oh, Lily Bell. Though I may have done some fooling, this is why I never fell. Servus lidi, tady je Elduren a vítám vás u nové Let's Play série na hru Fallout New Vegas, kterou jsem si vybral jakožto takový dárek za překročení 500 odběratelů na našem kanále a už jsem tuhle hru sliboval, takže já si myslím, že se můžu do ní pustit. Samozřejmě pro ty, co neznáte, Fallouty je to hra takový poválečný doby po atomové válce. Takže všechno je takový pustý, polorozpadlý, jsou tam staré zbraně. Sice, že se to odhrává v době 2000 něco hodně, ale jako z doby auta jsou tam takový jako 60. léta možná, i hudba je tam taková starší, rádia, takový techniky. Sice, že auta tam mají pohon na atomovou energii, ale to je celkově jedna atom. To prostě se do toho pustím. Takže nemusím vůbec o tom mluvit, já si myslím, že se do toho můžu pustit, všechno si tam vysvětlíme ve hře, hlavně z polovinu budu muset taky znova pochopit. Changes. When atomic fire consumed the Earth, those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law. As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn,
training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse. You got what you were after, so pay up. You're crying in the rain, Pally. Guess who's waking up over here? Time to cash out. Will you get it over with? Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig? You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling must seem like an 18-carat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start. Jo, takže to vypadá, že jsme nějaká, v nějaký době jak skoro jak kovbojů, nebo já nevím, tam vypadalo jak i mafie, nebo co. Hele, karavana byl přidány. No, pak to ještě vypadá, že jsme nějaký určitě kurýr, to jsme tam zjistili, doufám, že jste to teda viděli, že jste to přečetli, já se teda za sebe omlouvám. Bude to určitě v černém okně, že tam budou uříznutý okraje, větší rozlišení fakt dát nešlo. Tady to je malý, protože už je to taky starší hra, ale určitě furt je skvělá. Takže jsem střelený do hlavy, takže teď jsem něco jako mrtvola, nebo já nevím. Potom v kovbojské době, protože tam jako Kalifornie, Colorado a takovýhle tohle z toho a Vegas a všude tam možný klobouky. Pak tam válčí nějaký dvě, no to všechno pochopíme. Tam jsou dvě strany, tak. Balíček klasika, pak jsem teď sem něco dostal, nájezdnická zbroj do moru. No, snad to všechno je vidět. Tak, ale tam se něco motá. Už asi žijem. You've been out cold a couple of days now. Why don't you just relax a second? Get your bearings. Let's see what the damage is. How about your name? Can you tell me your name? Jo, takže tu máme lékařskýho kovboje, jak to tady vypadá. Tak, jak se bude jmenovat? Ano, asi klasicky Elduren. A ještě mám tam češtinu danou, ale je to taková odrbaná čeština, takže někdy tam budou i angličtina, pokusím si to přeložit něco někdy, ale jako měly by tam být všude titulky dialogu. Jenom pak v menu tam jsou různě někdy anglické věci. Takže se za to když tak omlouvám. Takže jmenujem se Elduren. Co dál, dědo? I can't say it's what I'd have picked for you, but if that's your name, that's your name. I'm Doc Mitchell. Takže ono se mu nelíbí moje jméno. Now, I hope you don't mind, but I had to go rooting around there in your noggin. Bits of lead out. Takže už to chápu. Už to chápu. Takže oni mě střelí do hlavy, zakopou. Objevím se tady u doktora, který mi vyndal polovo z hlavy. Takže jsem to nějak musel. Fuj, to je hnus tohleto. Pak se nedím, že do tohleto stříhle. Tak budu můžem být chlap samozřejmě, nebo ženská. Což ale já asi budu chlap, protože se přece jmenuji Elduren. Bělo. To máš. Tak máme to nějaký nastavený. Teda jako žádná sláva, co bych si mohl vybrat. No, já si to určitě upravím, protože hele věk tady ještě můžu buď mít
Jo, už to vidím. A zůstanu mladý samozřejmě. Tak, upravit. Nebo že bych se nejdřív pustil radši do vousů. Tak, máme tady zálesák, nebo já bych chtěl bez vousů hodit. Tak, teď je to bez vousů. Barva vlasů, účes vyřešíme potom, tak, upravit. Tak, nějak jsem si ho upravil, moc jsem si to neupravil, ono to ani tady moc nejde v tomhle tom díle. Ve trojkách už vůbec, tak, ale co se mi strašně líbí, jsou prostě tady ty názvy těch. Pomáda, to je asi klasický, že jo, ale pak je tu jako seržant můžu být, povaleč, plešoun, cirkulárka jako. Jo, aha, ono to je takhle, ne. No prostě cirkulárka ho přejela, sekačka spíš nějaká. Přehazovačka, vlnka, už to začíná. Vyholená hlava, moc to není vyholené. Ty jo, to je strašný. Pankáč, ne, tak to je pankáč, číro, výtržník, zčesané dozadu, vravčí hnízdo, raní ptáče a to je všechno. Takže já si asi možná, no to vypadá strašně, takže asi zůstanu to zčesanýho dozadu. Dáme mu vousy, já bych mu dal nějaký vousy. Tak, stopa pneumatiky, jo, tak já nejdřív tu nahoru, tady je teda taky, takže zálesák je prostě tady. Tady prostě zarostlej týpek, pak strniště, to vypadá zajímavě, to bych si možná i mohl nechat. Kozí bratka, takovýhle voz bych taky mohl nechat, takže vím, že nahoře. Tak, anebo když už jsme u těch kovbojů, tak si nechat nějaký Tantumberg. Aha, Bieber. Noha, Justin Bieber, že by měl takový účes. No, tak, Chopper. Proužek, já, je tady to strašně, takže já to tak nějak jako přeskáču. Kavalérie, počkat. No, mohli to udělat. Tak, jo, Grázl, to mají vždycky ve filmech takovýhle fousičky. Tak, tohle je stopa pneumatiky, prostě je to přijela ho pneumatika. Tady nějaký L něco, naježený vous. No, tohle vypadá jak účes Tonyho Starka. Tak, mušketýr. Hospodský povaleč, braníky, to bla. Ronin, vážně šik. No, já si hodím tady to základní strniště, protože přece jenom nevíme, jak ležel v tom hrobě dlouho. Barvu mu hodíme, je to hnědá, kaštanová, ne, to není hnědá. Pekano, to jsou názvy, ale. Ale necháme mu černý vlasy a vousy, tak, no já si myslím, že asi hotovo. Well, I got most of it right anyway, stuff that mattered. Okay, no sense keeping you in bed anymore. Let's see if we can get you on your feet. No tak, chodit jsem asi snad nezapomněl, to doufám, že si bude pamatovat, tak. Ah, dobrý, už mi z toho není blbě, jak to bylo úplně celý roztěkaný, tak mě z toho bolí hlava. Jo, hlavně pomaličku, tak počkat, co bych ti mohl ukrát. Nějaký ofaloskop, hele, braille na čtení, moderní lékař. Já totiž využívám toho, dokud se ještě může krát tady. Protože samozřejmě tu jsou zakázané krádeže. Sunset Separella to je něco jako Nuka Cola. Jenomže Nuka Cola je tady taky. Doufám snad. Tak to bych ti mohl ještě ukrást. Protěc, Stimpak. To vypadá to děsivě, jakože si to má člověk, když je nemocný, píchnout. Nůžky. Senzorovým návěme všechno. Tady ze začátku se to všechno prodá. Laserová buchačka normálně. To se všechno hodí, to se hodí. Hele dědo, počkej, buď ticho chvilku. No, tak když máme... Jo, to vím, skákat umím. Když máme to, můžu sebrat tuhle. Ty jsem si nevšiml, aha, ona je nechána. Rozbitá teda. Jsem úplně rád, že to je Grease Gun. Normálně Grease Gun jako je v generále, tak si mi řekneš. Já si můžu tam víc. Jo, tak tady to je. Tak, každý samozřejmě Fallouty se rozděluje síla, vnímání, vytrvalost, charisma, inteligence, bytost, štěstí
A to je všechno. Takže... já to hodím na tu sílu. A začnu to nějak si rozkládat. Tak, síla... ta je asi potřeba. Vnímání určitě. Vnímání si dám určitě. Vytrvalost to, kolik vydržím. Charisma, to bych si nejradši dal možná o dvě. Inteligence taky se hodí, jako přece jenom nejlepší bylo to, když jsem hrával dvojky Fallouty, tak tam když se dala inteligence fakt jako úplně někde takhle, skoro paša. Vegetarian kreten bytomec. Ach jo. No tak, tam když se dala inteligence úplně na to, na úplně nejnižší, tak přišel do hospody a tady má člověk hromadu dialogů, co si může vybrat. Ne, on měl jediný dialog a to bylo. On se jako třeba prostě nějaký na úkol a pak, že chce pivo nebo brum a takový věci, takže to bylo vtipný. Štěstí bych si dal asi o dva, protože to je prostě štěstí. Tak. Tedy zbraně, plížení. Vědu, opravování, lékařství, jo, ono to je, co to ovlivňuje. Takže charisma, obchodování, společník, odvaha. Tak, společníky chceme, takže si to necháme. Tohle nefunguje, to je blbý automat, tady říkám si jako, že doktor má automat. Tak, co bychom měli, tak, co mi povíš? That's a pretty standard score there, but after what you've been through, I'd say that's great news. Well, we know your vitals are good. Hnedka si k tomu sednu, jen co si tě tady okradu. Tak. Takže brokovnice by tu někde měla být. Tak, kudlišku si sebereme. Kudliška je prostě potřeba. Prázdná ji nechce. Berem všechno. Jo, a vlásenka tady je na lockpicking. Což je teda v češtině, jinak to je bobby pin. Přeložený, to je jakože v angličtině. Tak, předválečná kniha, hodnota 1. Co bychom tady mohli ještě mu sebrat? Karton cigaret. To se taky hodí, protože za to jsou strašně špinavý předválečný oblek. O, fuj, jak to vypadá. No i když, jako hlava vypadá dobře, ale to je takový odrbaný hadry. Tak, je, co budeme dělat na záchodě? Čistící prostředek Abroxo. Jo, určitě, napij se ze záchoda. Dobrou chuť. Dobrou chuť ti přeju, kamaráde. Jinak, co jsem nezmiňoval, jsou tu takhle dva pohledy. Je tu pohled z třetí osoby, z pohled z první osoby. Co mu ještě můžeme tady ukrást. Veverka. Tady, jako máte specialitu někde všude možně, tak tady máte prostě veverčí delikatesu a prací prášek. Otevřít trouba, výbojka, berem všechno. Tak, já mu to tady vylutím a hnedka můžeme se k němu pustit do konzervace. Co bychom ti, dědo, mohli ještě ukrást? Předválečnou knihu, tady je nějaká skřínka. Když to je debilní překlad, ale ta čeština je přece jenom taková čeština, no. Ježíčko. Hele. Ať tu lepku. Nemůžu. Tak si to vysednu. Tak, co mi povíš, dědo? All right. I'm gonna say a word. První, co mě napadne. Dog. Kebab. Tak nic. Takže kočka, krmení, noviny, vlak, kop, večeře. Tak je to tady taky možnost večeře, ale já budu trošku, já si to chci tu postavu nemít zkaženou, takže mu dám kočka. House. Přístřeší. Night. Táborák. Enemy. Enemy. Rozdrtit. Light. Zhasnout. Pochodeň. Inspirace. Světlo inspirací. Mother. Nádoba na koláčky. Záchvat stepchu. Žal. Lidský štít. No, asi geny. Okay. Tak, výroků, který chci na... mě to tožňuje. Konfliktní. Nejsem prostě konfliktní ty. Bez názoru. Podporu ostatních.
Tak to nesouhlasím. Bez názoru. I'm slow to embrace. Nesouhlasím. Velmi souhlasím. Už jsem skoro hotový, tak se na to podívám. Tak vidím tam takovou jako skvrnu. Chemická reakce, štín hnisející rozružený dvouhlavý mravenec. Jo, to je mravenec, to je jasný mravenec. Tak nějaká vesmírná technologie. A atomový hřib. Tak. I don't have nothing to compare it to, so maybe you'd better just have a look at the result. No, tak. Energetické zbraně. Přežití. Věda. A opravování se hodí. Léčení se taky hodí. A vědu si sebereme a hodíme na palné zbraně. A budeme spokojení. Věda, přežití, plížení, palné zbraně, boj bez zbraně. Tak, je tu Vault Boy, který to takhle jako kontroluje. No, ty steampacky jsou strašný. Tak, já si myslím, že hotovo. Tak, to mi povíš. Before I turn you loose, I need one more thing from you. I got a form for you to fill out, so I can get a sense of your medical history. Just a formality. Ain't like I to find a guy. Takže budeme si vyplňovat nějakou křížovku. Jo, to je tohle. Takže tady si člověk vybírá dva rysy, který si potom bude vybírat znova. Takže rychlopalba, skilled, stvořen k ničení, těžká ruka, uvolněný kanon. No, teď to můžete vidět, že prostě tady Brailoun je přeložený, libovolný, ty brýlí ti přidá blablabla. A třeba Early Bird. Tak to musí se přečíst, což jako tohle je blbost, to je prostě o nějakém času, kde to záleží. Divoká pustina. To by mě docela zajímalo. Divokou pustinu se potulí ty nejbizarnější a kvůli mírnému se jiné povaze. Tak, jistá spoušť. Jo, o 20% pomalej, o 20% rychlej, to se hodí podle mě. A nebo hodit rychlopalbu a prostě to vždycky rozkropíme. Ale já jsem vždycky takový sniper, takže ne, myslím si, že... Tak, prcek ne, rychlopalba ne, skilled. No tak to ne. Stvořen plamenomet, který hoří dvakrát silněji, vydrží jen poloviční dobu. Plus 3% šantně na kritický zásah všemi zbraněmi, stav výzbroje se zhoršuje. No. Těžká ruka nebudu mílý, pak že ne. Kamigaze. Ne. Tak co si vybereme? No tak asi hold toho Brailouna, no. No i když nevím, jestli se mi chtějí nosit brýle. Jo, takže no. PE je perception neboli vnímání. No je to těžký vybírat si postavu takhle. Že tady jsou takový ty, že mě to vůbec nenapadá. No, kamikaze, to vypadá lákavě. To jsem vždycky takový, když se snažím. You have fear of paper mutants. Aha. To se hodí. Ale pak co když budu vevnitř a potkají mě tam velký potvory hnusný. Hele, já fakt musím něco vybrat. Rychlopalbu fakt ne, to je to samý jako jistá spoušť, akorát že střílí o 20% méně přesnějš a víc, takže... No. Ty vado. Jo, tak já si dám toho Brailouna. Hold, tady nic moc na výběr není. Tak, můžu už se zvednout? Ne, tak počkej ještě, dědo. Ještě skočím k tobě, když jsem si dal to opravování. Opravit 9mm samopár. Oh yeah. Takže máme... Hele, terminál, ten by se mohl knout. Jo, já nemám, no. Tak.
A kde seš? Tady. Tak. Tak pojď. Here, these are yours. Was all you had on you when you was brought in. I hope you don't mind, but I gave the note a look. I thought it might help me find a next of kin. But it was just something about a platinum chip. Yeah. Well, if you're heading back out there, Pip-boy, no, they call it a Pip-boy. I grew up in one of them vaults they made before the war. Mm-hmm. We all got one. Ain't much used to be now, but you might want such a thing after what you did. Což trojka je to, že se uteče z voltu, a tady to je, že už lidu se mohlo víc těch voltů. Že už dlouho nebyla tam. Už dlouho nebyla žádná atomová válka. Takže tak, tohle to městečku asi, nebo jestli to je. Ne, režim drsňáků fakt ne, pardon, že jsem to nenechal přečíst, ale režim drsňáků, to jsem si už o tom nějak slyšel, to je to, že prostě člověk má žízeň, munice něco váží, atd, takže úplně husokruto přísný režim pro ty, co už tu hru dohráli 4x a ještě to baví dohrát, fuj, hnusný světlo. Hele, rádio máme signál. Tak. Tak, získal jsem blablabla signál, blablabla. Tak. No, nějaký takový ty, že se mi něco loadnul na tom. Tak, já slušně odejdu. Zalez. Já slušně odejdu, že ji za sebou zavřu. Tak a takhle vypadá náš Elduren, což já si tady popovídám s panem robotem. Čau. Ahoj. Hele, Lucky Liu. Howdy, partner. Might I say you're looking fit as a fiddle? Jo, on mě vykopal. To mě vykopal tenhle ten robot. Tak asi jo. Don't mention it. I'm always ready to lend a helping hand to a stranger. Lucky Luke. To je prostě kovboj, no, tak když jsme v té době, nebo v době v zemi. Jo, starých kostí na Karlen, tak jsem zahle. It's all what looked like a bunch of bad eggs, so I laid low. No. Once they'd run off, I dug you up to see if you were still kicking. Tak, co byli ty lidi? Protože to by mě docela zajímalo, to vypadalo jak nějaký z Mafie dvojky postava. Prostě to byli mafiáni, takže bych si to s nima docela rád jakože vyřídil. Tak, lety tím, že se nemůžu ani vzpomenout, bla bla bla. Pardon, že to přeskakuju, ale on mluví takový nějaký někdy příběhy, já to čtu rychle, takže pokud umíte číst rychle, tak jako potom některé ty dialogy už budu nechávat, ale tohle to je asi jen takový, hele, to už skončilo. Tak čus. Tak čau. Jo, zase se mi to loaduje. Tak, teď mi to tady ukazuje dole, že mám jít někam tudy má. Je, čau dědo. A s tebou asi nemám povídat, tak já to radši půjdu někam, s kým si mám povídat. Tady jako v boju. O, počkat, koho nám to sem nesou? Sunny Smilesová. Vypadá dobře. Třeba tam bude nějaký ten dialog možný. Si nějak popovídat. Aha. Yeah. I guess there's a thing. Až když mi bude učit, to je super. Sounds like you need all the help you can get. Tak, si za prospektorovým výčepem. Aha. Já tě budu klidu následovat. Tak, a tady máme hospodu, která už zažila pár bitek, protože jak vidíte, tak tu je docela dost jako rozflákaných těch rozbitých. Tak, já se ještě podívám, jsem, počkat, kolovnička mě už dala. Lehká kovová zbroj, lehká kožená zbroj, brýle na štění si hodíme, protože máme brýlouna. Obrněná kombinéza voltu.
Tak, tohle budeme muset prodat. Now, see the sarsaparilla bottles on the fence? Jo, přesně. Take this and try to hit a couple of them. That's the right idea. Look down the sight. Try crouching down and staying still. It'll help your aim. Nice shot. Well, that's a start. But I don't know. To stačí pět lahví nebo kolik. Mám nápad. No, Gekony, my budeme vraždit ještěrky, když to je mrňavý, to netrefím. Jo, jo, jdu do toho, samozřejmě. Ale než musím přebít. A hlavně přestat běhat v mafiánským. Takže asi si hodíme v obrněnou kombinézu, jo, to vypadá suprově. Teď už vypadám jako správný týpoš. Ukaž brýle. Jo, brýle, tady taky dost, dobře. Tak co ty? Taky má kulovničku. Je taková vzduchovka vojenská. Jestli jste slyšeli o vojenský. Klasická je ta na tu jednu diabolu a vojenská je takhle i s páčkou, takže se tam může hodit zásobník. A kudy má kam? Jo, jí mám následovat, tak jo. Tak poběž, holka. Nemám na to celý den. Rád bych se pustil do nějaký práce konečně, zabít nějaký potvory. Pořádný, a ne ještěrky. Tak. Už jsme na místě? Hear that up on the ridge behind me there? We got some geckos to clear out. Bunch of little monsters is what they are. Malé potvory, jak like mám pak... Mitchell treats more gecko bites than anything else. Let's see if we can get a little closer. If we move quietly, we can get the jump on them. More likely to hit something vital that way. Jo, máme tu VATS, což uvidíte, co je za systém, pokud to fakt neznáte. Okay, you're on. Go give them hell. A on prostě bude ukon. Je! Aha! Já myslím, že to jsou... Sežer ho! Yeah! Je dole! Konečně tak, plížení to mi řekli brzo. Tak, maso Gekona, samozřejmě určitě tohle bych fakt nejet. Tohle nevypadá fakt jak ta rostomilá veverka, ještěrka. Tohle je taková jinak rostomilá ještěrka. Trošku zmutovanější, trošku jí vyrostly, čekal jsem, že budu mít 3 ruce. Minimálně. Jo, to mi řekli brzo, že VATS aktivuju tímhle s tím. Tak, kudyma dál. Jo, vy jste se na mě vykašlali, to jsem měl jako... Jo, když je to svý výcvik, tak pak se nedivím. Tak, co mi poví zase ty? No a... Jsem dobrý. Jo, zátky, když jde o zátky. Což ve Fallouty, v každém kolik díle, pokud neznáte Fallouty, což už jsem říkal určitě několikrát, tak určitě zátky jsou jako platidlo, takže... se tím platí, tím pádem jsou to zátky od flašky, takže se to dá sehnat skoro kdekoliv. Počkej malej. Yep. Tak jedna ještěrka dole. Kůži Gekona, všechno prodáme, všechno se prodá. Tak. Tak ale... Parchante! Tímhle to nepůjde. Tímhle to fakt nepůjde moc skáčou. Kdyby skákali na mě, tak by to bylo v pohodě, tak to tam máme. Jo, yeah, tohle přesně potřebujeme. Hm, ani nepoděkuješ. Holy moly. If you hadn't come here like you done. I came up here to draw water, but here. You should have what I got. You look thirsty.
To je super. Jen tak dál a povede se mi dobře. Tak, já se nastavím na to, do menu. Nebo ne do menu, ale na to, abych si to mohl pak odklikávat. Vejce ke ikona do konce, tak co mi, dáš mi něco? Chci zátky. Davaj, davaj. Now that was some good work. Even got a little exciting. Here's a little spending money for the trouble. One more thing I wanted to show you. Thought I might teach you about living off the land and making useful things for yourself. Neuškodí, neuškodí. Alright then. We'll need a couple ingredients to get started. Gonna want some xander root and a brock flower. Let me think now. I know I've seen brock flowers growing up at the graveyard, and I seem to remember there being xander root over by the schoolhouse. Bring those on back to me, and we'll get cooking. Jo, takže ke škole a pak ještě na hřbitov. Kdeže máme hřbitov? Já nejdřív zajdu na hřbitov, tam toho bude. Určitě dost. Jo, tak já si hodím tu malou kulovničku. Kulovničku si hodíme na trojku. Ostatní výbavu asi zatím nebudu potřebovat, co jsem se koukal, tak tu mám granátomet a všechny takovýhle věci, plechovka. No, já si myslím, že už to bude skilovat ke konci, takže já dokončím tak ten hřbitov a asi budu radši končit, protože to už bude podle mě přes půl hodiny. Což rád bych dělal tak jako díly na půl hodiny, počítejte s tím, hele, vlk, no spíš kojot, v této tý době nebo nějaká hyena, nebo v době ne, ale prostředí. Takže, že by videa vycházely tak jednou za týden kvůli tomu, že já přes ten týden točit nebudu moc. To budu spíš stíhat tak o tom víkendu, takže bych tak mohl zmáknout jeden ten díl. Ale určitě dodělám tenhle ten úkol. Jinak určitě pište, kdybyste měli nějaký rady nebo něco takového. Jako neraďte příběh dopředu, to ne, ale určitě nějaký rady nebo nějaký způsob, jak bych to měl dělat, nebo takhle. Počkat. Jo, kojot. Manuál, tak. Jako máme procentní. Takže žádnou. Jo, oni jsou dva. Já si to rychle uložím. Tomuhle s tomu. Tak do nohy jsem ale přesně nechtěl. Ochutnejte broky. Tak pojď. Počkej. Ja. Yeah. Ty bysme měli za sebou. Ty, neboli ty už to mají taky za sebou a my bysme to měli taky za nima. Jakože za sebou. Hotový. Úkol, ne, že bysme měli chcípnout, to ne. Než opustíš dál do pustí, nemůžeš zase budovat. Já jsem spokojený, jméno si mít rozhodně nebudu. Tak ten je ale solidně potrhnej. Tak. Tady ale něco určitě bude, to by mě asi. Yeah. Máme tu mušky. Ty budou určitě jedovatě kousat. Tak, já si tě hodím přes vac. By ti měl vygumovat na ránu. Pokud nemineš. Co po mně? Ty svině po mně něco flušou. Co zní jak rádiový vlny? Co zní jak fakt jakože... Jakože rádio? Další rádio dole. Wow. Sněhokouli s mohavskou krajinou z limitované edice. Tyto zvláštní předválečné artefakty jsou většinou vnímány jako neužitečné hry. Si za ně dobře zaplatí. Jo, tak tohle si to prodávat nebudem. Další rádio dole. Takže tady máme malinkatý rádíka, tak pojď ještě další.
Rušíš rádiové vlny v Good Springs. Pojď. Tak. Jo. To je asi tím, že je zničená zbraň, tak se mu to také seká, ale teď jde to najít. Kde to najdu? Hele. Škorpioni. Tím bych se jí radši vyhybal. Takže to není moc dobrý nápad koukat se na ty škorpiony. Teď jde to najít. No, mohl bych se zkusit začít řídit podle mapy. A už to vidím. Je to ono? Jo. Je to ono. Ale no tak, to nedokáže přeskočit takovýhle plot. Nedovede. Asi ne, no. Jo, ale už vím, kde se můžu, kam se můžu chodit expit. Nemůžu brát XPčka. Jo, tady někdo na černo kopal hroby, což se nedělá, takže ne. Ale můžu. Jo, můžu. Tak počkat, to zkusím. Nemůžu. Tak nic. No a já si myslím, že to tady můžu takhle hezky na plotě vypnout a ukončit a určitě počítejte s dalším dílem. Co máme tady. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě nezapomeňte zanechat like. Škorpion, klasický. Určitě nezapomeňte zanechat like. Pokud máte nějakou otázku, nějakou připomínku nebo něco takového, tak napište do komentářů. Pokud chcete další videa, neodebíráte nás, tak klikněte na odběr. Pokud by se stalo, že byste dali dislike, tak to aspoň vysvětlete. Já se snažím ze všech sil, aby to nějak bylo dobrý. A v popisku videa najdete odkaz na naši facebookovou stránku, takže na ní pište určitě a hlavně na ní dáváme videa. A pro dnešek, pro tentokrát, to je asi všechno a u dalšího dílu Fallout. Servus.